A měli bychom být živí. Takže čau, tady Siki, vítejte u dalšího iSync videa. Měli jsme trošku další odmlku, ale to vůbec nevadí, protože jsme vám museli dát vydechnout trošku po těch bujarech oslavách po vítězství českých hráčů na mistrovství světa. To jsme určitě řádně oslavili. A teďka už se můžeme zase soustředit na vyvrcholení NHL sezóny. A abych tady k tomu nebyl sám, tak jsem si pozval kamaráda a člověka, který o NHL ví určitě hodně. A především člověka, který pokud bychom měli udělat nějaký žebříček odkoukaných minut NHL v letošní sezóně, tak určitě obsadí jednu z top 5 pozic v České republice a myslím si, že by se s ním v soutěži dost nadřeli i některý lidi ze Spojených států. Takže tady můžeme přivítat Honzu Šlapáčka. A Honzo, vítej. Ahoj, zdravím všechny. Ještě než ti předám slovo, tak bych o tobě rád prozradil, že seš člověk, se kterým jsem strávil hodně diskuzí nad FIFou, hodně diskuzí nad NHL a z toho vyplývá to, že seš bývalý hráč FIFA, profesionální, hodně šikovej s joystickama a zároveň už několik let figuruješ v roli šéfredaktora webu NHL.cz. Je to tak? Ano, je to tak, všechno to sedí, no. Jako z FIFA už jsem trošku vypadl, už se tomu tolik nevěnuju, i když si občas rád zahraju, ale NHL to sleduju pořád a mám to strašně rád. Právě jak jsme spolu strávili několik hodin diskuzí na tohleto téma, především vlastně v nočních hodinách, protože jsme oba dva v jednu dobu byli hodně tak noční sovy. U mě už se to trošku srovnalo, ale jak jsem tady říkal před chvilkou, tak těch minut NHL, co se v průběhu sezóny máš nakoukáno opravdu hodně, tak jak to všechno zvládáš, jak to prostě koukáš, jak to u tebe vlastně vypadá ten režim šéfredaktora NHL? No, vypadá to podobně, jako kdybych žil v Americe, jenom žiju v tom časovém pásmu v Česku, no, dá se říct, jako život mi to dovoluje, že jakoby mám práci okolo NHLka, že jo, nemám ještě rodinu a to, takže je na to prostor a můžu si to dovolit, no, to ponocování. Jasný. Můžu prozradit, komu fandíš? No můžeš, no, za to já se nestydím. Tak si to, můžeš si to představit sám, ale klidně, pokud se nestydíš. Tak fandím Detroitu, který zažívá horší časy. Letos to bylo trošku nadějný, nakonec bohužel nevyšlo to na celkový počet vítězství, ale už tam byl vidět progres. No. Otázka, jestli se udělá v příští sezóně další, anebo to se to zasekne zas. No. Mám obavy. No, já si myslím, že ty obavy jsou tak jako určitě na místě, čímž nechci říct, že by Detroit rozhodně nemohl udělat krok napřed, nebo krok vpřed v příští sezóně. Každopádně letos to možná podle té off-season před loňskou sezónou, no, před tou sezónou, která teďka končí, tak tam vlastně, dejme tomu, z řad fanoušků, nebo minimálně, co bylo slyšet z té docela početný základně fanoušků Detroitu v Čechách a na Slovensku, tak ta spokojenost s tou off-season nebyla úplně největší. Jak to bylo vlastně u tebe? Bylo to takový průměrný, něco se mi líbilo, některé ty kroky ne, nelíbil se mi takový ty další smlouvy, ty pětiletý pro takový hráče, jako je JT Kempfer, jsou vždycky takový rozporuplný, buď to vyjde, nebo to nevyjde, no. Například ten Andrew Kopp, co u nás hraje už třetí sezonu, druhou odehrál teďka, tak tam ta smlouva začíná být docela problémová, no. Nepovedl se ani podpis Justina Halla do obrany, ale zase jako třeba Alex Lyon se povedl a prostě dá bych tomu průměrnou známku, něco vyšlo, něco ne a tohleto léto bude ještě důležitější, no. Já vlastně jakoby, jelikož samozřejmě není tam, myslím, že já fandím Tampě, fandíš Detroitu, takže my sdílíme vlastně v těch našich týmech společnou osobu v Steve Eisenmanovi. Já si myslím, že on vlastně si v tom létě řekl, že už má ty svoje, že už si to v tom Detroit, já jsem, myslím, že jsem ti to i psal, když jsme se o tom bavili, že vlastně ty jeho letní moves v podstatě svědčily o tom, že on už se, jako když se koukl na ten roster, koukl se, co už zvládl udělat na draftu, tak si řekl, hele, už mám toho svýho Stamkose, už mám svýho Hedmana, myšleno, už mám prostě Lukase Raymonda, už mám Morice Seidra a teďka už je to prostě na nich a já teďka už můžu udělat jenom všechno pro to, abych kolem mě nalepil
průměrný, kvalitní, gritty hráče a jdeme se prát o to playoff, no. A teďka mu možná musíme dát za pravdu, že to playoff bylo v jednu dobu bylo hodně blízko, do něj nakročeno, potom to zase vypadalo, že ne úplně, to asi vyjde, ale nakonec to, jak to playoff uniklo, tak to asi bolelo, co? Určitě, no. V tom březnu už jsem jako fanoušek jako ani nepochyboval, že bychom se tam nedostali. Ten náskok bylo snad 8 bodů, nějakých 20 zápasů dokonce. Říkám, to už stačí vyhrát tak polovina těch zápasů a nějak to tam to. No a pak tam přišla ta březnová série, snad 8 proher v řadě a bylo to špatný, no. Pak už se to jenom tak dohánělo. Zázračně se tam potom v tom posledním zápase vyrovnalo vyhrálo sekundu před koncem, ale bohužel Philadelphia odvolala golmana a dostala gol od Washingtonu. Jo, to bylo hodně nešťastný. Já si myslím, že teda, když tohleto téma uzavřem, tak minimálně za sebe, můžou nám dát lidi dát vědět do komentářů, jak to vnímají oni, ale minimálně za sebe můžu hodnotit to, že bych byl mnohem radši, kdyby se do toho playoff postoupili vy, než ten prostě už jako pro většinu lidí nudný Washington, protože ty za prvý jako nikdo si je nepřál v tom playoff a navíc to tam předvedli, tak to jako nás akorát tak okradli o jednu sérii, no. Myslím si to, no, že by Detroit možná dokázal být, neříkám, že bychom ty Rangers vyřadili, to jako ten rozdíl v té kvalitě byl jako někde jinde, ale bylo by to konkurenceschopnější ta série, si myslím. No minimálně byste byli hladovější potom než ten Washington, protože přece jenom ten půst, pokud je teďka už to je kolik sezon, že přece jenom byste měli nejdelší možnou, nebo snad rekordní sérii v počtu účastí v řadě v playoff, že? Ale od té doby, co se to zadrhlo, tak teďka už to je pak nějaký ten pátek. Já si myslím, že kolem 9 sezon? 8-9? No, něco takového si myslím. Už jsme snad po Buffalu druzí v té době absence. No tak uvidíme, co má Steve Eiserman nachystanýho na off-season, ale snad už se to v příští sezóně podaří ukončit tuhletu nešťastnou sérii absencí v playoff. Doufejme. Tak se můžeme pomalu přesunout asi k těm konferenčním finále. Můžu předpokládat, že ty jsi viděl většinu těch zápasů? Jako... Většinu, jo. Řekl bych většinu. Všechny úplně ne. Občas jsem... Už jsem u toho vytuhnul nebo něco, už nebyl to prostor, ale většinu jsem viděl. A která z těch dvou sérií, Rangers, Florida a Edmonton, Dallas, tě víc zaujala, kterou bys to chtěl tady vykopnout? No zajímavější byla ta na západě rozhodně, ale mě většinou baví víc série na tom východu, takže tu Florida Rangers jsem sledoval o něco víc, pečlivějc. Takže je mi to jako jedno, kterou tu můžeme klidně touhle. A tak pojďme na začátek, jakoby si, já si minimálně, jakouže teda si chtěl začít, tou na západě nebo tou na východě? Klidně tou na východě začneme. Klidně tou na východě. Tak teda, hele, tak já jsem jednu sérii jsem trefil jako správně, tu druhou jsem trefil špatně. A zrovna ta východní byla ta série, kterou jsem přečetl, dejme tomu, dobře, protože jsem si myslel, že Florida postoupí. Tak jsi to měl podobně, nebo jak si to vlastně typoval. A jak jsi na tom obecně vlastně s bracketem zatím? Takže můžeme dát trošku zoom out. Můj bracket byl výborný až do teďka. Já jsem měl špatně jenom Boston. Tam jsem měl, že postoupí v 7 Toronto. Jinak jsem všechno trefil. Jenom teďka to finál jsem měl naplánovaný Dallas proti Rangers. No, takže teďka jsem oboje špatně. OK. Ale teda pokud jsi to trefil takhle dobře, tak to je docela úctyhodný, musím říct. Jako, ono tam letos těch překvapení tolik nebylo, že to bylo docela nalajnovaný, no. No, je to pravda, já jsem chtěl říct právě, že já jsem byl sám na sebe docela pyšnej, jak jsem to taky hezky četl v tom prvním kole, že jsem vlastně... Dokonce jsem živil naději na perfektní bracket až do posledních dvou zápasů, do těch dvou game 7, že jsem měl jako, ale tam mi nevyšla ani jedna, protože jsem měl v 7 Vegas nad Dallasem a v 7 Toronto nad Bostonem. Takže jsem měl dvě chyby, ale i za to jsem se cítil docela, jsem si říkal, toho trochu 6-8 sérií, to jakoby nebejvá většinou tak lehký, ale potom, když jsem se kouknul kolem sebe, jak to ty lidi trefovali, tak je pravda, že letos to bylo docela dobře čitelné pro většinu, no, až potom se to začalo komplikovat.
A ve druhém kole jsem netrefil snad jenom jednu. Tam jsem myslím, určitě tam bylo Boston Rangers, teda Boston Florida, tak to bylo v pohodě, přečtení. Rangers jsem si taky myslel, že postoupí. Edmonton taky. A ta poslední si myslím, že jsem říkal asi Colorado. To už se nejsem jistý. Možná jsem v tom druhém kole potom trefil všechny. Ne. A teďka jednu. No. Každopádně teda Florida Rangers, když si na to koukal, jako měl si z toho pocit, že by Florida nakonec teda výhra 4-2, měl si z toho pocit, že byla lepším týmem i jako co se eye testu týče a sledování těch zápasů? Rozhodně, no. Tato série byla na přečtení úplně jako jednoduchá. Ta Florida byla lepší snad, no, možná i ve všech zápasech. Měli střeleckou převahu, všechno. Ranger držel Šestorkin, tam, kdyby tam nebyl on, tak to bylo ještě jednoznačnější a rozdíl byl hlavně v tom, že Rangers nehráli ty hvězdy dobře, no. Tam se nikomu nedařilo, Panarin, Zibanejad, všichni byli průměrní a to proti Floridě jednoduše nestačí, no. Já jsem vlastně viděl na Twitteru docela potom, většinou to tak bývá, že ty týmy z té Original Six mívají velký, ty fanouškovský základny a samozřejmě potom jakýkoliv neúspěch je hodně těžko snášený. A viděl jsem teda na Twitteru Rangers, jak na české straně, tak spíš na tý teda zámořský, což se mi dostalo do algoritmu, že teda se objevily jako velké pochybnosti nad tím, co s tím týmem dál, vlastně něco podobného, co můžeme každoročně sledovat u Toronto, jestli má smysl jako se o to snažit znova a znova a znova s tím stejným jádrem. Tak něco podobného bylo vlastně vyřešení na otázky, jako hlavně teda na adresu Niky Zibanejada, protože ten vlastně, myslím, že posledních 11 nebo 12 zápasů snad v playoff nedokázal dát gol, což je jedno ze svých dvou nejlepších střelců týmu, nebo tak jako letos tam ještě Panarin docela dobře sekundoval Kreiderovi, ale i tak se určitě s tím gólovým příspěvkem Zibanejada prostě počítá v playoff obzvlášť. Tak v čem to bylo? Nemáš nějaký informace, jestli třeba nehrál zraněný, nebo proč najednou takový pokles střelecký? To nevím, jestli byl zraněný. Nějaký zranění jsem četl, že měl trouba, že ten měl něco s kotníkem prý zlomený, nebo něco takového, že možná to, ale u Zibanejada jsem absolutně nic nečetl, ale nevím, no, oni de facto ti Rangers odešli od toho zápasu, kdy vedli proti Karolajně 3-0 na zápasy, pak to málem ještě tu sérii ztratili a od té doby se do toho ty hvězdy nedostali, no, nehráli dobrý hokej. Tam, kdyby se neblízkl ten Kreider v tom jednom zápase, jak dal hat-trick v tom proti té Karolajně, tak by měli velký problém postoupit už i semka, no. Ale když si vezmeme jako v minulosti, oni ani třeba minulý rok ty hvězdy Rangers v tom playoff zklamali, když vypadli s těmi Devils. Takže možná to nejsou hráči pro playoff, no. Tak ono zatím, já nevím, jestli není moc brzo na tady, jako by vyloženě soudy toho jádra Rangers, protože co mám tak v paměti, tak tady ta jejich éra playoff, kdy dejme tomu tak nějak se s nima počítá, tak trvá dvě sezóny, jako tu letošní určitě už teda byly považovány za favority, jasně, tu loňskou, velký zklamání, hnedka vypadnutí v prvním kole z Devils, obzvlášť si myslím, že v té sérii vedli 2-0. Možná dokonce vedli 2-0 po penku, že jo? A potom to ztratili, ale ten rok předtím, tím pádem tři sezóny zpátky, tak vím, že vypadli až s Tampou ve finále konference a naopak tam, jako udělali, dejme tomu, docela zázračný ten run, že tam naopak byli outsideri v prvním a tuším, že i v druhém kole, že tam se dostali docela daleko a nikdo s nima zase tolik nepočítal, tak nevím, jestli není ještě úplně brzo na to prostě ten tým odepisovat. No. Každopádně ti musím dát za pravdu, že prostě ty hvězdy v té sérii s Floridou rozhodně zklamaly. Já tady mám prostě nějaký gólový statistiky a tam jediný, kdo snese jako gólově nebo minimálně tím gólovým přírůstkem příspěvkem svýmu týmu, kdo snese příznější měřítko, tak to je možná i trošku překvapivé Alexis Lafreniere, který se dokázal trefit 4x. A bodově, tak tam je jediný hráč, který měl bod na zápas a to je Vincent Trocheck, který shodou okolností dřív právě hrával za Floridu, myslím. Z Karolajny přišel. Z
Hrával ještě před Karolinou za Floridu, myslím. Je to možný, no. Myslím si, že tam hrál druhý housle za Barkovem na druhém centru, jestli pamatuju. Právě když jsem začínal s fantasy a tím pádem, když jsem začínal s NHL, tak to byl právě jeden z těch jakoby výborných fantasy picků, protože my jsme měli kategorii ještě jakoby short-handed body a hity, a to on jako tam pár těch short-handed bodů nazbíral a hitu taky jakoby v tu dobu dělal dost, takže to byl jako jeden z takových těch prémiových late round pick-upů, no. Každopádně Rangers klamali, naopak ten tým Floridy asi věděl, co potřebuje hrát, ale jakoby nezastavil se vůbec, no. Tam jako na té druhé straně, tam si proto šli od úvodního boli až do posledního gólu. Já v tom týmu upřímně jako nevidím žádnou jako reálnou slabinu. Ta Florida je prostě výborně sestavená. Navíc má teď zkušenosti z minulého roku. A bude to mít Edmonton hodně těžký, no? To bude. K tomu se ještě dostaneme. Vlastně, kde se to vzalo v té Floridě? Tady to jako teďka, to, že všichni vnímáme jako powerhouse vyloženě a možná před začátkem playoff, dejme tomu, kdybychom měli určit jednoho top favorita na Stanley Cup, tak asi by nebylo překvapení, kdyby třeba Florida ten... Nevím, jak to bylo kurzově, upřímně, to jsem nekoukal, ale myslím si, že minimálně aspoň podle toho, jaký jsem měl takový osobní průzkum veřejného mínění hodně z té twitterové bubliny a teda, tak si myslím, že by se tam Florida na tom prvním místě na Florida objevovala hodně často. A když jsem tady zmiňoval u Rangers jako nějakou tu jejich playoff cestu i jako retrospektivně do těch loňských sezon, tak Florida vlastně loni se do toho playoff skoro ani nedostala a potom najednou teda jakoby snová cesta až do toho Stanley Cupu. Do finále, kde to nakonec nevyšlo, ale vlastně oni, pokud se napadlo, tak oni jakoby v letošní off-season neudělali skoro žádný změny. V tom jádře. Cože? Že to byly jenom kosmetické změny, jako neudělali nic. Takže to je ten loňský tým, který měl jakoby problém se do toho playoff dostat a asi trvalo, než je to sedne, právě jakoby s Matthew Tkachukem, který... že to tam bylo, že ty dvě sezóny zpátky, ten jako velký trade s Flames a zbavení se Jonathana Huberdeaua. A to je podle mě klíčová věc pro tu Floridu. Ten člověk změnil absolutně celou tu organizaci. Mi přijde, že jim dodal takovou to zdraví, možná i někdy nezdraví sebevědomí a on hraje takový ten hokej, že to dokáže prostě strhnout a udělat z těch ostatních spoluhráčů ještě lepší hráče, než jsou. A to je podle mě jeden ze základů, proč se Floridě od příchodu Tkachuka na Floridu tolik daří. A je tam ještě jako nějaký jiný hráč, který ho bys chtěl třeba vypíchnout, v tom, který třeba ani není tak jako na první pohled vidět, ale vyloženě dává Floridě tu identitu a tu jistotu playoff, že skutečně ty své soupeře jsou schopný demolovat. Já bych hodně jako to pochválil Sergeje Bobrovského. Vzpomínám si, že ještě 3 roky, 4 zpátky se tomu podpisu všichni vysmívali, že je strašně přeplacený a podobné věci. A od loňského playoff prostě se konečně našel v té Floridě. Neříkám, že nebyl jako zaslouženě kritizovaný, ale teďka se našel a odvádí tu práci, pro kterou ho podepisovali. Takže to je podle mě jeden z hlavních tahounů Panthers k poháru, no. Určitě. Tam vlastně do toho podpisu, že hnedka ty úvodní sezóny, tak dejme tomu, jako bylo hodně špatný i ztratil tu pozici jedničky, kolikrát vlastně on sekundoval ruky mu Spencer Knightovi a kdo ví, jestli by se vůbec dostal do brány, kdyby jako Knight nemusel projít teďka se nespomínám, jak se ten protokol jmenuje, to mě možná doplníš, ale byl uvedený, ne, do protokolu na... Byl, měl nějaký problémy v osobním životě, ale to strávil celou sezónu, myslím, VHL odchytal. Mm-hmm. No. Každopádně Bobrovský chytil teda druhý dech a neměl to teda lehký, jako držet tempo s Šestorkinem, to už jsi zmiňoval. Protože ten teda jako co musel zvládnout za,
ne vyloženě jako kvalitně defenzivně pracujícím týmem Rangers. A v tom byl i ten ale rozdíl, že ta Florida bránila líp celkově jako tým, zatímco u těch Rangers to stálo hlavně na tom brankáři v té sérii. To byl jako mezi nimi rozdíl a jako Šestiorky měl lepší sérii, ale nestačilo to. Ale k jeho smůle Šestiorkin, on paradoxně pochytá někdy úplně vyložený šance a pak ty góly, co dostane občas, že jsou takový, tyjo, to by se dalo možná chytit, no. No, ono to možná potom asi už vyplyne z toho jeho přetížení, že jo, protože když musí každý zápas, každou noc čelit prostě několika šancím první kategorie, tak potom se ta pravděpodobnost, že to není vyloženě jako takhle spočítatelný, ale přece, když to řekneme trošku laicky, tak ta pravděpodobnost na to, že mu tam potom prostě fakt jako něco spadne, tak se zvyšuje tak nějak sama, no. Já bych potom ještě z toho týmu Floridy chtěl určitě tady jmenovat třeba ještě Gustava Forslinga, protože to, jakým způsobem se našel v obraně Floridy a dneska asi není překvapením, že ho označíme za nejlepšího beka Floridy. Má, co se defenzivně týče, ale on přidává i ty ofenzivní příspěvek, nebo minimálně v této sérii to zvládnul, tak to je určitě hodně úctyhodný. A možná jako něco, co Floridu posunulo ještě na vyšší level oproti tomu loňskému playoff, tak jsou výkony Saši Barkova, protože když se koukneme na to, jakým způsobem se proti němu prosadili nejlepší nebo největší hvězdy těch třech týmů, proti kterým Florida hrála, Stampy Kučerov bez gólu, potom v druhé sérii hráli s Bostonem, tak Pastrňák tuším jenom jeden gól. A teďka to byl právě Zibanejad, vlastně bez gólu, nebo nevím, koho tam jakoby z toho týmu Rangers vybrali grafici, když jako znázorňovali tu důležitost Barkova a jeho defenzivního plnění zatím v letošním playoff, tak to je taky prostě jako slušný, že největší hvězdy soupeře udrží během tří sérií a oni hráli vlastně šest zápasů, což je nějakých 17 zápasů a postavím jeden gol, tak to je prostě nesmysl, no. To je prostě ostrý. Je to neuvěřitelná práce, no. Co předvádí? No, což můžeme použít jako přesmičku pro to, aby jsme se přesunuli na západ, protože tam jsou taky jako hodně slušný hvězdy právě, který bude muset Saša Barkov polapit jako Pokémony ve svém snažení o finále Stanley Cupu. Neuvěřitelný výkon je McDavid, Draisaitl, Evan Bouchard. Tam to vypadalo jak ta série, když si na to koukal? To byla pro mě strašně jakoby nečitelná. Ty zápasy, těžko jsem od nich něco, jako dalo se něco těžko vytušit, jak to bude probíhat. Většinou klasicky rozhodoval, kdo se dostane do vedení, jako to bývá, jako to není nic novýho. A Edmonton mě mírně překvapil. Věřil jsem víc tomu Dallasu. Přijdou mi komplexnější tým se stavou a vším. A ten Edmonton dokázal hrát účelný hokej a využili to k postupu. No. Bylo to jako čistě přesilovkou, nebo si myslíš, že ten Edmonton už není jenom tým, ale přesilovka? No, vzhledem k tomu, že poslední zápas dal Edmonton oba goly v přesilovkách a vyhrál tým 2-1, řekl bych, že to hrálo opravdu jako velkou roli, ty jejich přesilovky, to je něco neuvěřitelného. Až se jako, ono se to říká jednoduše, nedělat fauly, a když vám tam McDavid a podobně ujíždí a podobné kousky, tak ono se k tomu faulu občas sáhnout musí. Ale jako klobouk dolů před Edmontonem, no, jak to, ale takový hráči, co si tam v té přesilovce poskládají ty kotouče, to je neuvěřitelný, no. No, koukám na to, přesilovka Edmontonu 36% a oslabení Edmontonu 100%, což je, jako když bys měl napárovat v podstatě jakýkoliv dva týmy proti sobě a dopředu bys řekl, že jeden tým bude mít přesilovku 36% a v oslabení nedostane ani jeden gól, tak
Jsem zvědavý, jaký dva týmy bychom dokázali financial vybrat proti sobě, aby z toho ten tým, proti, aby z toho ten tým, který bude mít 36% přesilovku a 100% oslabení, aby z toho vyšel v těch 7 zápasech jako poražený. Protože no. Nevím, jestli jsou financial mezi týmama takový rozdíly, aby si jakýkoliv tým dokázal poradit s takovýmhle rozdílem ve special týmech. Protože to je prostě něco nevídaného z mý strany. Určitě. To je fenomenální výkon. Zach Hyman, to je prostě útočník před branku. Ono se to zdá strašně jednoduše, ta jeho práce. On tam de facto stojí na tom brankovišti, jen to tam doklepává z levý, z pravý strany, odkud to tam přiletí, ale je to prostě 50-golový střelec a v playoff si jede taky svoje, no. Tohle ten podpis Edmontonu vyšel. No, a sakra vyšel. Jako našel se v tom týmu teda excelentně. To jsem vlastně teďka viděl nějakou statistiku, já jsem se to snažil dohledat, bohužel se mi to nepodařilo. Ale mám pocit, že ta linea, že jako i ve hře 5-5, tak ta linea, ve které je McDavid s Hymanem, tak oni ten scoring, který produkujou a efektivita, kterou mají, tak jako je vlastně nejlepší napříč jako průřezem minulých playoff. Že vlastně, když to porovnáme s těma nejefektivnějšíma a nejlepšíma linema, kterých třeba na druhém místě tam byl, myslím, právě z roku 2021, tak tam byl Palát a Stamkos Kučerov, když byly tyhle ty tři společně na ledě, tak na prvním místě právě je McDavid. A myslím si, že tam byl s nima Dreisaitl, protože oni spolu v té line vlastně nehrajou, ale právě když se sejdou na ledě Dreisaitl, McDavid, Hyman, tak si jsou schopní vytvořit jako takový penzum šancí a takovou dominanci mají, že to je škoda jako nebránitelný. Takže to bude určitě jako obrovská překážka pro Floridu, s čím se budou muset prostě popasovat. No, ale ještě trošku zpětně k té sérii s Dallasem. Teď mě to určitě trošku jakoby překvapilo, jak se najednou vytratila ta ofenzivní hloubka Dallasu napříč těma všema čtyřma lineama, kterou ukázali, a oni vlastně tu ofenzivní hloubku a tu sílu ukázali, že v těch předchozích dvou sériích, no, a nedá se říct, že by měli jako lehký soupeře. Museli se popasovat s Vegas, potom se museli popasovat s možná ještě silnějším Coloradem. A pro mě teda překvapení, jak najednou si s tím Edmonton poradil, tak myslím si, že třeba Dallasu došel dech, nebo jako skutečně Edmonton si s tím dokázal tak dobře jako poradit? Řekl bych, že ty hvězdy těch týmů načasovaly absolutně rozdílnou formu. Zatímco u Edmontonu to těm klíčovým hráčům vyšlo, tak u toho Dallasu tak rovněž jim to nevyšlo, podobně jako Rangers. V letošním playoff mě zklamal trošku Joe Pavelsky. Měl jenom jeden gól, 3 asistence, tou sestavou se propadal dolů. Poslední zápas myslím hrál dokonce ve čtvrtý léně až někde. A celkově no, ten Jamie Benn, to jsou takový hráči, já už si myslím, že už to nejlepší mají za sebou. A došel dech, došly síly a bylo to vidět. No. Ten Edmonton hrál účinný hokej a Dallas proti tomu nenašel recept nakonec. No tak Pavelský mu to v těch 39 letech možná můžeme odpustit. Dalo by se. Zklamání to je, no. Přál jsem mu to, aby mě dostal ještě jednu šanci o pohár a bohužel. No, už další asi nedostane, protože mám pocit, že včera to bylo, nejsem si jistý, jestli to bylo včera nebo předevčírem, ale mám pocit, že včera oficiálně ukončil kariéru. Ještě, myslím, říkal, že to není oficiální, ale že příští rok hrát nebude, no, že se dá čekat, že už je to úplně. Že by si dal ještě prostor na nějakou reinkarnaci, to by bylo trošku ve stylu Jágra možná. Jsi dělal 3 roky v Rusku teďka a potom, že by se vrátil. No, to by dostal bídu. To asi jo. Mistr Amerika. Jo, jako já souhlasím, no. Je tam od Pavelského asi se čekalo víc, možná i s tím souvisí ta jako bídná přesilovka Dallasu, tý sérii s Edmontonem, protože přece jenom v těch minulých playoffů on byl ten, kdo dokázal řádit na těch přesilovkách a vždycky to byla jeho silná stránka.
A kdo ví, kdyby se dokázal prosadit jednou ve dvou zápasech, tak jsme mohli mít možná hodně jinou sérii. Každopádně Edmonton se s tím poradil v prvním zápase v prodloužení. Nesesypali se z toho, tam jako pokud si pamatuješ to, co McDavid dokázal nedat v tom zápase číslo jedna, tak se potom se vykoupil v tom stejném prodloužení. Kdyby se mu to nepodařilo, jsem zvědavý, no, jaký směr by ta série nabrala. Každopádně velký překvapení pro mě, musím říct, že Edmonton dokázal vyhrát 3 zápasy v řadě proti Dallasu, vlastně, že prohráli zápas číslo 3 na domácím ledě a najednou, ne že by byli v situaci, se kdy vůbec si neuměli poradit, protože oni vlastně v té sérii s Vancouverem byli, že dole 2-1 i 3-2, takže oni jako ukázali už, že jsou docela rezilientní tým a dokážou si poradit situaci, kdy to pro ně je buď a nebo, že jako skutečně by měli zabrat, jinak si tu svoji cestu playoff docela hodně zkomplikovala. I tak to pro mě bylo jako velký překvapení, jak si s tím dokázali poprat. Což mě přivádí teda jako první otázku k tomu chystanému finále. Edmonton ukázal, že se těch těžkých momentů nebojí. Ale jsou ready? Jako myslíš si, že je možný, že hnedka jako jejich první výlet do finále Stanley Cupu může být ten vítězný? Byl by to hezký příběh, ale myslím si, že to nedopadne dobře pro Edmonton. Z jakých důvodů? Florida mi přijde jako silnější tým, líp sestavený po všech směrech a mají ten hlad z loňska. Já neříkám, že Edmonton není hladový, 100% je, ty McDavid a Draisaitl chtějí ten pohár, ale přijde mi, že ta Florida, mám jako, nevím, jestli to je jako nějak odůvodněný, nebo to jako vnitřní pocit mám, že ta Florida je lepším týmem a prokáže to. Já na vnitřní pocit mám asi taky. A jsem docela překvapený z toho, že když se zase vrátím k tomu, co jakoby vnímám z Twitteru a tedy, tak nemám úplně pocit, že by ten Edmonton byl zase takový outsider ve veřejném mínění. Já se potom jakoby rychle podívám na nějaký kurzy, jak to vypadá. Každopádně hodně lidí jako věří Edmontonu a věří tomu, že prostě, když je tam McDavid poprvé v tom finále Stanley Cupu, když je tam Draisaitl, že už si to prostě nenechají se brát. Každopádně byl by to takovej docela unikát, jako vyhrát hnedka ve svém prvním finále Stanley Cupu. Jako když se vzpomenu třeba na, ne, že bych si vzpomněl, jak jsem na to koukal, ale tu znalost mám, tak když si vzpomenu na Crosbyho, že, tak ten ve svém prvním finále Stanley Cupu taky jako nevyhrál, to bylo myslím, že s Detroitem a podařilo se jim to vlastně až v odvětě za rok, o rok později, to trochu si určitě vyšlít než já. Ten mega silný tým Tampy, tak taky, že ho si museli projít nejdřív tím zklamáním 2-15 se Chicagem. Prohráli, nezvládli to a potom to trvalo hodně dlouho, než se vrátili zpátky, ale potom teda, když už v tom finále byli s Dallasem, tak určitě se jim ta zkušenost toho jádra, toho týmu jako vrátila, protože věděli, jako co obnáší to být v tom finále Stanley Cupu a jakým způsobem ho vyhrát. Možná snad jenom parta kola McKinnona, tak ten vlastně to zvládnul hnedka na svůj první pokus, že dostat se do finále Stanley Cupu a hnedka ho vyhrát. Nevím, no, jestli jako Edmonton má všechno, co potřebuje, aby to Florida pustila, protože taky, obzvlášť, když se tady bavím o té důležitosti zkušenosti z finále Stanley Cupu a potom to teprve jako proměnit v to, ten svatý grál, tak naopak Florida na druhé straně tady tu zkušenost má velmi nejčastější do tomhle sezóny. Určitě. Já si jako u hráčů jako McDavid, Draisaitl, tam asi o ty zkušenosti ani tolik asi nejde. Jsou prostě hráči neuvěřitelný. A to bude podle mě jediný klíč, jak může Edmonton uspět, že tyhle ty dva budou muset ještě zařadit na vyšší stupeň a táhnou to sami, no. Protože Florida má daleko víc zbraní, hraje lepší defenzivní hokej,
jestli se ještě někde prosazovali ty hvězdy, teďka to budou mít ještě těžší proti té obraně Floridy s obrovským brance. Tam je podle mě jasná výhoda na straně Floridy v brankovišti. I když Skinner se v té sérii s Dallasem ke konci parádně rozchytal, odchytal skvělý zápasy. De facto v tom posledním ten Edmonton sám dotáhl do toho finále. Ale v celkovém měřítku si myslím, že to brankoviště jednoznačně bude patřit Floridě v této sérii. Obrana taky. Útok hlavně ty přesilovky a to podobně. Tam bude ta výhoda Edmontonu a bude to muset být podobný, jak s tím Dallasem. Edmonton bude muset být hodně efektivním týmem, využívat ty šance a věřit, že to vzadu nějak společně zvládnou. No. Skinner určitě si zaslouží jako pochvalu za to, jakým způsobem se popasoval potom s tou sérií s Dallasem, potom co vlastně to bylo v té sérii s Vancouverem, kdy dostal přednost, nebo když si vlastně byl posazený na lavičku. A potom se do toho vrátil, jasně. A jako celou tu sérii s Dallasem, kromě jednoho zápasu, kdy vlastně se Dallasu podařilo dát 5 gólů, tak nedostal víc než 3 góly, což jako je hodně dobře postavený předpoklad pro úspěch v každém zápase a obecně v té sérii. Takže tam jako můžeme dát kredit Skinnerovi, ale pořád tam je taková ta pachuť v puse, že vlastně jako nemáš v něm tu jistotu. Že? Teďka sice odchytal fantastickou sérii, ale kdyby najednou jako udělal několik chyb a stál by Edmonton třeba 2-3 zápasy v řadě, tak asi nikdo neřekne, že hele, tyjo, velký překvapení, protože zdala jsem chytal výborně, pořád spíš jakoby ho vnímáme za slabinu v té brance. Všichni by řekli, a je to tady zase. Přesně s tím jako určitě souhlasím. Každopádně, když se podíváme na tu ofenzivní sílu Edmontonu, tak Edmonton má 3 nejlépe bodující hráče v letošním playoff, a to jako oparník. Je to ten trojlístek McDavid, Draisaitl, Bouchard, a potom samozřejmě tam jsou ještě jako další hráči hodně vysoko v top 10. Naopak nejlépe bodující hráč Floridy je Matthew Tkachuk s 19 body, takže rozdíl mezi Tkachukem a McDavidem je 12 bodů, což je jako za stejnou porci zápasů. Edmonton odehrál vlastně jenom o jeden zápas víc než Florida v jejich cestě do finále Stanley Cupu, tak tam je rozdíl 12 bodů, což je prostě extrémní masakr, ale ukazuje to na ty věci, které si ty tady zmiňoval, že Florida prostě je komplexnější tým a není to jenom o těch top hvězdách, který určitě třeba v sobě mají ještě jako něco navíc. Možná jako by v tomhletom playoff ještě pořád čekáme na to, co Tkachuk ukazoval v tom minulém playoff, že? Kde si ten jako svůj střelecký prach vystřílel v těch několika prvních sériích, kdy rozhodoval klač momentama za jedním, jako v jednom zápase za druhým. Třeba si to schováváš na to finále. Určitě bych toho nebyl překvapený. Takže se shodneme v tom, že jako oba vidíme favorita v té Floridě? Ano, viděl bych favorita na Floridě. Vnitřně bych to přál víc tomu Edmontonu, protože McDavid a Draisaitl si to plně obrovsky zaslouží ten pohár, ale favorita vidím Floridu a i si bojím, že to bude něco jednoznačného, že to bude 4-1, 4-2 na zápasy. No. Byl bych rád, kdyby to bylo vyrovnanější, ale myslím, že to bude krátká série. No tak v tom případě musíme doufat, že Edmonton třeba ukradne hnedka jeden zápas na začátek. A v tom si myslím, že je třeba trošku výhoda na straně Edmontonu, přestože to může znít hloupě, že tu sérii nezačínají doma. Protože možná, když začínáš doma, tak je na tebe velký ten tlak hnedka. Že dejme tomu, jako prohraješ zápas číslo 1 doma, řekneš si OK, tak to už je jako vlastně blbý. Ten druhý už prohrát de facto nesmíš. Přesně. Ale když jdeš do toho finále Stanley Cupu a prohraješ první zápas venku, nebo když jdeš do jakýkoliv série a prohraješ první zápas venku, tak jako ten hostující tým si vždycky můžeš říct, OK, jakoby nic se neděje, přijeli jsme sem prostě pro, reálně jsme sem přijeli pro jeden zápas, takže pořád můžeme vyhrát ten jeden zápas a navíc i když se to nepovede, tak pořád teprve pojedeme domů a říká se, že sérii
v NHL prohráváš až ve chvíli, když začneš prohrávat domácí zápasy, jo. Takže paradoxně si myslím, že možná může být trošku voda na mlýn pro Edmonton to, že podobně jako v té sérii s Dallasem, oni budou začínat venku a můžou venku překvapit. Podobně jako se jim to podařilo vlastně v tom zápase číslo 1 s Dallasem. Takže taky tam vidím jakoby cestu skrz tohle, že jakoby musí překvapit na lidi Floridy hned v těch úvodních dvou zápasech. Pokud by se Florida dostala do vedení 2-0, tak už přestože jsem říkal pár minut zpátky, že Edmonton ukázal, že jsou schopní hrát, i když jsou jakoby zádama ke zdi, tak přece jenom odjet z Floridy na sever domů a s pocitem, že musíš vyhrát oba dva zápasy, tak tam už bych to taky spíš jako viděl k rychlému konci. Ale pojďme se jako zahrát trošku na obhájce Edmontonu, tak co jako k tomu Edmonton potřebuje, aby tu Floridu, když máš říct tři věci, kromě teda ty přesilovky a oslabení, tak kdybychom měli říct tři věci, co by Edmonton měl, na co si musí dát pozor a co musí dělat, aby to dokázal dotáhnout ke zvednutí toho Stanley Cupu nad hlavu, tak jaký tři věci by to byly? Začal bych u brankáře. Spolehlivý výkony, jako co předváděl v sérii s Dallasem, což bych dal za první věc. Druhou věc, aby ta produktivita šla i za ostatníma hráčema víc. Třeba takový Evander Kane má v letošním playoff docela mezery. Není to takový, v loni byl lepší. Takže potřebuju produktivitu od těch dalších řad. A třetí věc, těžko, no. Sebral jsem přesilovky, co jsem chtěl říct. A jo, nevím, třetí věc. No, zodpovědná obrana, no. Nedělat chyby a nenabízet to, protože Floridě i tak skvělý útok, jako mají Oilers, tolik golů dávat nebudou. To budou těsný zápas. Ty zápasy budou, když už Edmonton vyhraje, tak si neukážu představit, že to bude třeba o tři góly. Všechno to bude o gól, maximálně o dva. Takže snažit se nedělat chyby a dobře bránit, no. Hele, já k tomu nemám co doplnit, protože já to souhlasím, no. Tam ty věci, které bychom mohli dál říkat, tak už jsou víceméně evidentní. Všechno jsme tady rozebrali. Já myslím, že to možná je pomalu směřovat ke konci, jenom tady vlastně máme ještě jako nějaké otázky od diváků na Instagramu. Tak než je tady najdu, tak jenom klidně můžeš říct svůj tip na tu sérii, protože jsi říkal, že to bude krátký, ale pojď vyloženě jako zkouší na trh. Dal bych 4-2 pro Floridu, no. Přesně, že si myslíš, že to bude krátká série. 4-1, 4-2. OK. Hele, já si myslím, že přestože jakoby vnitřní pocit mám, že vyhraje Florida, tak ať to máme trošku zajímavý, tak se budu držet svýho typu z před playoff a ze svýho bracketu, kde já jsem vlastně tam ani nevím jak, ale vykouzl jsem tam Edmonton vítězství celého Stanley Cupu, tak si asi za tímhletím typem budu muset stát. A myslím si, že to Edmonton zvládne 4-2. Že právě se jim podaří urvat ten jeden zápas. Bude to 2-2 a potom najednou Edmonton předvede to, co předvede proti Dallasu a vyhraje ty poslední dva zápasy. Je to urvené na ledě Floridy v pětce a potom prostě nějakým zázrakem to doma dokončí, no. Že už to na Floridu bude too much. Takže já naopak říkám 4-2 pro Oilers. Může být. Jako největší příběh by byl třeba Game 7 a McDavid v prodloužení, no, ale uvidíme, no. Jestli nám to nabídnou. No. Vzpomeneš si vůbec, kdy naposledy se rozhodoval Stanley Cup v prodloužení Game 7? Já, když takový můžeme jít zpětně pár let, tak loni určitě ne. Rok předtím Colorado taky určitě ne. To bylo Game 6 a nebylo to v prodloužení. Tampa dvakrát to taky nebylo prodloužení. Před Tampou to byl Washington. Tak jako pamatuju pár sérií, co se skončily v prodloužení, že rozhodl gol v prodloužení, ale jestli to byl Game 7,
jako namátku pamatuju, že Patrick Kane dal Philadelphia takový ten gol, jak se ztratil puk, jak nikdo nevěděl, jestli je v brance. Pak Los Angeles dávalo, myslím, prodloužení ve druhém gola Rangers, ale Game 7 to podle mě nebyl ani jeden, no. No, já si taky určitě nemám paměť, kdyby to byl Game 7 prodloužení. Já ono asi jakýkoliv gol McDavida v prodloužení, který by vyhrál Stanley Cup, by byl docela ostrý. Ale jako, asi by bylo fajn zase Game 7 ve finále, protože poslední Game 7 ve finále bylo teda nebylo to prodloužení, ale to bylo právě mezi Bostonem a St. Louis. A to bylo docela cool, co si budem. Hlavně to playoff je docela sledovaný. Já jsem koukal na nějaké statistiky, jak furt zveřejňujou. A jakoby v televizi jako v Americe, že to NHL má jako nárůst sledovanosti docela o dost procent. A tohle by byla reklama jako hrom, bejt McDavid takhle. Už jenom to, že ve finále bude zajímavá reklama. No to rozhodně by bylo jako úžasný pro ten sport. Každopádně si NHL může gratulovat, že tam postoupil ten Edmonton proti Dallasu, že? Protože se taky jako objevovaly spekulace, že kdyby, nebo neobjevovaly se spekulace, ale to loňské finále nebylo zase tak moc sledovaný, Florida Vegas, protože to nejsou vloženě hokejový státy a tím, že se tam dostal po dlouhých letech zase kanadský tým, navíc tým, který tím hokejem prostě kanadský tým ze města, který tím hokejem žije, tak prostě určitě prosledoval NHL jedině dobře, že si tam dostal takhle tým Edmontonu, protože ta sledovanost samozřejmě to podrží i v tom finále. No. Každopádně máme tady první otázku a to je otázka na to, jestli si Sam Reinhardt zaslouží smlouvu na ty 11,5 milionů. A ještě tady je komentář k tomu člověka, který se ptal, Kristiána, že za něj je to mega ústřel. Za mě je to taky vysoký. No, já to vidím asi podobně, no, protože nemyslím si, že je důvod na Floridě dávat takhle vysokou jako smlouvu, obzvlášť týmu, který teďka je dobře poskládaný, že jo. A myslím si, že nejvyšší smlouvu tam má tam Barkov, že jo, a s Bobrovským. Bobrovský a Kečak nepodepisoval, myslím. Kečak podepisoval, to je pravda. To mi přijde hodně 11 milionů. Jo. No, Barkov má 10 milionů, Bobrovský mají 10 milionů a Tkečak podepisoval za 9,5. Což je takový to, co se na té Floridě dává i vlastně hráčům v Tampě, že jo, protože tam jako celý to jádro mají 9,5. Má to Kučerov, má to Vasilevský, má to Point. Nemyslím si, že jako je důvod, aby Florida podepisovala Reinhardta za 11,5. Přitom jakože samozřejmě Reinhardt je jako úžasný hráč, ale nedalo by se říct, že 11,5 dáváš prostě hráčovi, který je úplně odstřelený od svých spoluhráčů, ne? A zrovna na té Floridě asi se nedá říct, že by Reinhardt byl MVP toho týmu. Možná jako by třeba takový čtvrtý nejdůležitější hráč toho týmu. Řekl bych, no, tu smlouvu bych viděl, jestli tam prodlouží, že to bude kolem 8-9 milionů, to bych jako věřil v reálnou částku, ale těch 11, to by mě překvapilo, kdyby mu to dali. Důležitý aspekt toho, že on vlastně unrestricted free agent, takže on si vlastně může vybrat destinaci jakoukoliv, kam půjde, tak možná to by mohlo být zádrhel a samozřejmě pokud by šel na volej trh, tak to si myslím, že mu někdo je schopný dát takovýhle prachy. Je mu 28 a každopádně, kdyby zůstal ve Floridě, tak bych se divil, kdyby dostal takhle nasypáno. Otázka, na kterou jsme odpověděli, jestli si myslíme, že fenomenální special teamy Oilers můžou být klíčovým faktorem série. Ano. Potom půjdeme trošku mimo finále, ale určitě je to zajímavá otázka, týká se to kanadského týmu. Co říkáš na angažování Craiga Berubeho do Toronto? Bude to solidní změna, no. Od hodného kouče k řezníkovi, dá se říct. Slibuju, že ty hvězdy budou hrát poctivější hokej, budou fakt makat od podlahy, zlepší se obrana a bude tam, už tam to Toronto mi přišlo občas, že mělo hodně volnosti, že bylo takový to
a to se změní s novým trenérem a budou víc dbát na takový ty obranný detaily, aby to všechno, aby každý plnil tu svoji práci a nebude tam moc prostoru pro takový ty výstřelky. Jako, že se Mariner nevrátí do obrany a podobně. Otázka je, co tam vůbec bude. Taky otázka určitě asi pro jiný den a pro jinou příležitost, ale určitě to bude jedním z hlavním topiků celý off-season. Každopádně to kolovalo, ne? Sociálníma sítěma docela virální video, kdy tam byl vlastně střih na předzápasovou řeč. Myslím si, že to bylo vždycky jako před Game 7, aby to bylo jako ještě vtipnější. A byla to předzápasová řeč Kýfeho z Toronto, který právě říkal něco jako kluci. Pro tohle jsme trénovali celou dobu. Běžte tam a užijte si to. A střih potom na Berubeho, který říkal, hele, you are here for a fucking reason. So go out there and fucking win. Takže tam určitě ten rozdíl v tom přístupu k těm hráčům bude určitě hodně rozdílný. A myslím si, že i v Torontu ty hráči jako to přivítají jedině jako s otevřenou náručí, protože to bylo vidět letos na obzvlášť teda na Matthewsovi s Nylanderem, že jako je samotný, už to prostě frustruje možná ještě víc než ty fanoušky a určitě jako by chtějí vyhrávat a pokud by měl být třeba problém, nebo pokud by tu pomoc k tomu vyhrávání měli dostat v novém trenérovi, tak oni se z toho určitě jakoby nezroudějí, si myslím. Takže za mě určitě bylo na čase, aby Toronto tuhle změnu udělalo a spíš jí měli udělat už třeba o sezónu o dvě dřív. Taky si myslím. Letos bylo vidět, že to Toronto letos už nebylo takový to Toronto z těch minulých let. I v té základní části nebyli tak dominantní. Odehráli se to na třetí místo, což být třetím v atlantické divizi by mělo být pro Toronto zklamání. Ty hvězdy mají nadaleko lepší výsledky, tím oni mají hrát o první místo v té divizi a ne být třetí. No, rozhodně mají hrát prostě o prezidentovou trofej minimálně, že jo? Což jako není nic, za co by se, z čeho by se radovali, ale ten tým jako rozhodně by měl být lepší než Boston v základní části. Určitě. Potom tady máme poslední otázku, určitě věc, kterou jsme potřebovali probrat ještě dneska. Conn Smythe Trophy. Komu bychom ji dali a proč? Vlastně můžeme říct asi, já to vždycky vnímám tak, že bych Conn Smythe Trophy dal tomu hráči z toho týmu, který vyhrál. Pokud to vnímáš stejně, tak určitě můžeme říct. Bývá to tak. Dvě možnosti, no, v obou případech, když vyhraje jeden nebo druhý tým. No, když vyhraje Edmonton, tak si myslím, že nejde dát nic jiného než Connor McDavid. Ať už po výkonové stránce, tak i po takový tým mediální. Neumím si představit, že by to Edmonton vyhrál a Conn Smythe nedostal McDavid. Neumím si to představit. I kdyby se to třeba zasloužili jasně Evan Bouchard a Leon Draisaitl, ale neumím si představit vesmír, kde to nedostane McDavid. Je to stejný, jako kdysi Phil Kessel byl nejlepší hráč Pittsburghu a stejně to dostal Crosby. A tady to vnímám úplně podobně, že podle mě je bez šance, že by to dostal někdo jiný než McDavid. A z druhé strany, když vyhraje Florida, tak bych se rozhodl asi pro Barkova. Barkov, popřípadně Bobrovský, podle toho, jak by to finále stálo na něm. Ale kdybych to dával teďka, tak bych to dal Barkovi. No, v tom případě já to vidím úplně stejně. Určitě teda souhlasím v tom, že se bude rozhodovat ještě, jak bude vypadat to finále, protože to hraje asi největší roli v tom, komu ta Conn Smythe Trophy bude přidělena. K tomu McDavidovi já si myslím, že ten argument se tam nabízel, třeba po takovém druhém kole říct, hele, možná fakt jako v playoff nejdominantnějším hráčem toho týmu je třeba Draisaitl, protože myslím si, že tam v bodování byl líp a přece jenom měl víc gólů a byl takový jakoby vyváženější, že on přece jenom jako McDavid asistence fajn, ale Draisaitl dává ty důležitý góly. Nicméně po té sérii s Dallasem si myslím, že to McDavid strhnul na vlastní stranu, protože Draisaitl je jenom 2+2 za 6 zápasů a McDavid 3+7, 10 bodů 6 zápasů, takže
Takže teďka v tuhletu chvilku rozhodně jako se na straně Edmontonu by bylo bláhový snažit se hledat, nebo spíš až takový jako zbytečný, snažit se tam najít někoho jenom pro hledání senzace, proč by si to jako McDavid neměl zasloužit. Protože po té sérii zdala jsem ukázal, že on skutečně je jako tahounem toho týmu a pokud se dostaneme do scénáře, že fakt budeme vybírat Conn Smythe trofy vítěze z řad Edmontonu, tak si dovedu, troufnu si tvrdit, že McDavid bude muset zopakovat ty své výkony proti Dallasu i proti Floridě a tím pádem to bude jednoduchý, komu z toho Edmontonu to dát. A na straně Floridy to vidím úplně stejně, no, buď Barkov nebo Bobrovský. Možná bych se nabízel i ten Forsling, ale to asi by bylo taky zase hledání senzace, zase Forsling není takový jméno, jako byl třeba Hedman na straně tamtej, který mu jako potom je jednodušší dát takovýhle významný ocenění, což si můžeme říct, že Conn Smythe trofy určitě je jako třeba top 2 ocenění individuální, který hráč v NHL může získat. Určitě to na úrovně třeba jako, co se nějaký legacy týče, tak je to na úrovně třeba Arthursovy trofeje a tak dále. Takže bych asi řekl toho Barkova, no. Nebo Tkečaka. Myslím si, že to udělá buď Barkov, nebo Tkečak, pokud by Tkečak měl mít jako nějaký exkluzivní finále. To souhlasím, a to jsem zapomněl. Ten, kdyby v tom finále rozjel ten svůj tradiční kolotoč, tak by klidně se tam mohl k těm jménům připojit, no. Tak fajn. Tak to máme. Já ti šlape děkuju za účast v našem review. Musím se přiznat, že mě samotnému by se to dělalo mnohem, mnohem hůře a jsem rád, že jsem si o tom s někým mohl popovídat. Určitě jsem tam otevřel oči v nějakých věcech, takže děkuju moc a třeba ještě někdy, pokud tě to bavilo. Díky za pozvání. Jo. Byla to moje premiéra podcastová. Byl jsem z toho trošku nervózní, tak snad jsem nic nepokazil a bylo to v pohodě. Já myslím, že jsi to zvládnul excelentně. Takže děkuju moc. A děkujeme i našim fanouškům, že koukáte. Já jsem to tady říkal šlapnému před natáčením, ale sešli jsme se v onlineové podobě. I vlastně já jsem v domácím prostředí, protože Daží natáčí Divoký koně v Kazachstánu. Ale už za týden nebo za dva by se měl zase připojit do normální civilizace a tím pádem se budete moc těšit na nějaký studiový icingy. Tím pádem děkuju, že koukáte, dejte si zvoneček, dejte si odběr a uvidíme se s váma příště u dalšího videa. Takže šlapi, ještě jednou děkuju a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.